Zdravím, tady Den a vítám vás v další ukázky ze hry Armello. Netradiční diskovou herní hry, jak jsem to asi popsala. Dneska si dáme další část tutoriálu, tentokrát za Krysu. Jejíž jméno se jistě brzy dozvíme. Každopádně se určitě dozvíme o... Mercurio! To mám dole, bože můj. Mercurio, Krysa Mercurio, to je ale hustý jméno. Tak, Krysa Mercurio nám vysvětlí další záhady herních pravidel této hry, takže se do toho rovnou pustíme, nebudeme to zdržovat. Tady vlastně vidíte všechny čtyři postavičky, za které můžete hrát, plus jejich sexuální opaky. To blbý. Tady ještě vidíte, že se trošičku hraje za Tejna, ale to už jako my neovládáme. Všichni se totiž do něj pustili. Když si pamatujete z předchozího dílu, tak na něj byla vypsaná odměna. A já jsem se schovala, zase jsem byla poražena, utíkám, schovala jsem se do lesa. Ten se schovává a teď jsem na řadě já, Krysa Mercurio. Představení, přeskočíme. Jsem prostě... Jo, tady je vlastně vysvětlený ten příběh, že prostě... Jo, král na ní pást na Tejna, což je ten blok, a byla na něj vypsaná samozřejmě odměna na jeho hlavu. A já tu odměnu chci získat. Takže ho musím naučit vlastně následky za to, že jsem si zahrával Tejn s tou nákazou, s tím rotem, jo. Ten rot to bylo, ježiš, jak se to jmenovalo, na to péčko, jak jsem nevěděla, co to znamená. No prostě ta věc, co jsem chtěla získat v questu za Tejna, tak která mi sice unikla, ale všechno se s tím zhoršilo. Jenom tím pokusem, že jsem to chtěla získat, se to celý šlo do pitek. Jo, a potom bych to chtěla získat sama pro sebe. Já jsem ale metek. Jsem špion, dokonce mistr špionů. Ne, počkej, Fenet. Mistr špionů mě očekává. No, prostě jdeme. Můj jazyk je vytříbený. Let's go! Tam je smaný Mercurio. Takže Krysa se kamarádičkuje s kočkou. Tady je vidět, že Mercurio nás bude zasvěcovat do hraní hry s kartami. Má mnohem víc karet, než jsi měl ty, než se k ním začínal. Já si musím dát zase takhle doprava, abych ji vůbec přišla, protože to je fakt příšerný. Tohle je vyzbrojitelný, je to předmět, je to výbavička. Stejně to je jeden zlaťák, toho mám dost. Plus one bonus die. Jo, v perilech, ok, to si teda můžeme si to vyzbrojit, když už mi to nabízejí. Samozřejmě v té své partii mám koho coura. Dokonce mám disguise, což je schopnost, to je ta trickery schopnost, kdy... Takže tady ta schopnost mi umožňuje schovat se, ukrýt se na každé ploše, aniž bych byla schovaná v lese v noci, dokud neskončí můj tah. Ale tyjo, stojí to 4 zlaťáky, asi to musím použít. Musím to použít samozřejmě. Takže disguise u sebe, stále mi to spoustu peněz a musím se tam přesunout. Vybírám svůj quest. A tohle, co to znamená? Tak počkejte, teď mám vás v puse. Tady ta... To pohár... Tady ta sklenička jsem chtěla říct. Tento pohár symbolizuje množství karet, které můžu mít na ruce. Takže momentálně je jich 5, což je docela vysoké číslo, musím říct. A tento quest bude ovlivněný taky vyšší tohoto mého statusu. Jo. Už se mi docela hodí, ten velmi vysoký status, třeba když si pamatujete Tejna, tak ten byl dobrý na útok. Tak, já musím do Southbank a splnit tento quest, kde se nachází až tam, a to je docela daleko. To je docela daleko, každopádně já se tam budu pomalu přesunovat, protože musím zrekrutovat mistra špionů. Přesunám se do lesa. Všimněte si, že pole a lesy jsou za jeden akční bod, hory jsou za dva, jak jsem říkala.
Máme to, nebudeme to brát přes bažiny, bažiny ubírají životy. Šup tam s ním. Jo, tady mi vysvětluje, že nechce, abych přestala odpočívala, tady se zastavila, aniž bych věděla, kde se nachází Tain. Takže mi dal navíc zlaťáky, abych najela rangery, aby to tady prohledali. Takže já jdu pronajmout. Čekej, tady ty mi karty. Tak, vidíte to? Další karta, vytáhnu si do strany, abych si to mohla lépe přečíst. Jsou to tady rangery, kteří proskoumají. Jo, proskoumají lokalitu. Zjistím prostě, kde se nacházíte. Zahrajem to. Čekej, tak, kam to chci hrát? Sem, jo. Asi ano. Nevím, proč jsem to musela hrát na této kousku. Nebo na této políčko. Tak, ale vidíme, no za normálních okolností bych Taina neviděla, to jste vlastně si mohli všimnout i předtím, že jsem ho neviděla, protože je tma a je schovaný v lese, tento okamžik nevidím postavy další, kteří se tam ukrývají, ale jakmile přijde slunce, tak ho gardi uvidí, no. Aha, takže ono to je na více na místech. Tady ty políčka, co jsou označeny momentálně orlem, tím ptákem, tak jsou vyskautovaný, jako prohledaný. Skauti odhalují ukrytý příšery nebo hráče. Já musím ale ukončit své kolo, protože už v podstatě fakt nic nemůžu dělat. No, vidíte, nic. A v podstatě tady i každý ten tile má své jméno, je tam i vidět, co přesně dělá, takže kdybyste zapomněli, tak vám to připomene. Není to zase tak těžký na ty pravidla. I když jich je na začátek dost, ale ono vás to provede a pokud nebudete jako já dva měsíce mimo, tak není těžký si to zapamatovat. Každopádně tady se probral král a jeho stráže. Oni prostě nemá rádi Taina. Je to zrádce, jdeme ho zabít, chudáka. Chudák Tain. Úplně za to nemůže, ale tak co se dá dělat? Si po mně jdou. Takže my momentálně uzavřeli Southbank, kam jsem chtěla jít, protože hledají komplice. Ten je na řadě, on si pohybuje sám. V podstatě, když nehrajete za postavu, vždycky tam jsou dodaný další tři, které je potom běžné hře. To se ještě vysvětlíme. A oni hrajou sami za sebe. Je to takový zvláštní, že pokud netušíte, co ty jednotlivé znaky nad těma hlavama znamenají, tak jenom tak jako hádáte, co asi dělá. A docela by mě zajímalo, jak to fakt bude potom vypadat v tom multiplayeru. Každopádně momentálně hrál trigger kartu, což je prostě nějakou špatnou věc nahodil na tohle políčko. Je v nesnázích toto políčko. Ježiš, že jsem to přeskočila, no nic. Jestli se vám totiž nepodaří splnit tu podmínku, kterou tam uvalil, tak vás to bude něco stát, něco se spustí, jo? A o co se ten Tain snaží? Jak je zajímavé. Takže já jsem dolízela tři karty. Koukám, že jsem se nemohla vybrat. Normálních okolností si vybíráte. Jako jestli chcete útoky, nebo předměty, kouzla a ještě ty trickery karty. Ale vzhledem k tomu, že to je tutoriál, dá se to pochopit. Takže my jdeme si pro svou odměnu. My teďka jdeme... Tohle je moje prestiž, jo. Pravo dole se zobrazuje má prestiž vedle peněz. Odráží to moji slávu v říši. A tím, že porazíme porazíme Taina, tím si ji získáme, protože na jeho hlavu je vypsaná odměna. A že zná pár lidí, kteří budou šťastní, když za něj odvedou tu špinavou práci. Takže když zabiju jiného hrdinu, získám za to jedno prestiž. A když je na něj vypsaná odměna, tak získám ještě jedno prestiž navíc. A 3 zlata k tomu. A
a půlku království a princezna. Ne, to už ne, to už tam není napsaný. jo, na další postavy můžu taky hrát karty, jako jsem hrál na sebe, takže já v podstatě nemám na výběr. Musím si vzít tady ty zabijáky, mezi nimi i liška, který zahraju na Tejna. Sice mi dostojí jeden gold, ne vlastně dva goldy. Jo. Jo, když nemá totiž v nějak věci, tak to prostě sejme. Takhle se hrajou karty. Dala jsem to na něj, tím jsem ho zabila. Mercurio zabil Tejna. Stala jsem to prestiž a dokonce i zlaťáky. A teď jsem tady... Musíme jít se Spymasterem. Ale musíme, jak jsem říkala, je to uzamčený. Tahle usedlost. A nesmíme utočit na stráži, jinak na nás bude taky vypsaná odměna. Jo, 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 jo. On má totiž nějaký speciální karty, které jsou v podstatě falešní příkazy vydá. A ten pes odtaď odejde. Tak. Jo, ale tahle ta karta stojí prestiž, ok. Takže tahle ta... Jo, ok. Takže já ji použiju na toho psíka. Stála mě to jedno prestiž, protože ne všechno. Tady ty v podstatě vpravo spotřebovávám. A tady ty jsou mi spotřebovány v boji a v questech. Jo, vždycky je všechny potřebuju a ovlivňuju moje statistiky a tady to ovlivňuje to, co můžu hrát a nemůžu hrát. Každopádně teďka mám ještě stále tři akční body. Já se přesouvám do Southbanku, protože tam je můj quest. A je tu určitě se na výběr mezi bezpečnou a nebezpečnou variantou. Není na výběr? Ok, tak jenom ta nebezpečná, ale se mi podařila, protože jsem... Questuju, Spymaster vypadá jako liško kočka. Jdu rekrutovat Spymastera, stojí mě to 3 zlaťáky a odkryje to všechny questy hrdinů. Ztratila jsem všechno, co jsem měla a tím se mi ukáže, že Tejn momentálně míří do hor, aby zkompletoval ten svůj quest, jo? Udělat čas, budeme se svými kontakty. Takže já stejně nemám na výběr, musím ukončit svůj tah. Ani nemůžu hrát tyhle ty další, ty nemám na to peníze. Oni se moc dobře postarali o to, abych nemohla dělat nic jiného, než po mně chtějí. Takže ano, odpočíváme. Král má docela hodně životů. Ten má 4, on byl předtím zabitý, takže se objevilo na své původní kostce nebo původní políčku. Jo, teď to i vysvětluju vlastně. A míří do těch hor. Tak, my do něj nemůžeme, když se pohybuje. Každopádně můžeme pronajmout žoldáky, kteří na ně budou čekat v horách. Jsme ale zlí. Máme na to peníze, kde jsme je vzali, jo. Ok, já to můžu hrát jenom tady. Takže určitě budeme muset jít touhle cestou, aby se dostal do hor. Takže pokládáme tady nepřízeň. A bral mu to 2 životy a ještě mu to vzalo 1 APčko. A takže jsme ho zpomalili. Vybírám si quest, ale nemám na výběr, takže... Miner, budeme to ovlivňovat životy, to je jenom 40%, to je nic moc. Ale mám tam prestiž a srdíčka. A to až tady, je to tam vedle Tejna, to je ale náhodička. Takže další je, že jsem získala kartu stratega. Jo, dostanu za to jeden navíc action point, takže se dostanu rychle do místa, který potřebuju. Je to trickery karta, takže se může dát okamžitě. Stojí 3. Ty, ale to zase nemám. Nedáš mi náhodou kočičáku na to peníze? There is the card on the symbol. Ok. Dík, počka mě fakt dotuje, takže ji můžu použít a hraju ho na svýho hrdinu, protože
pro sebe chci to čtvrtý APčko, tak teďka to vlastně se dostanu do toho místa, kam potřebuji, což je tamhle to červený krysí. Bez toho aniž bych potřeba odpočívat před koncem tahu. Všimejte si, chodím lesem, takže jsem ukrytá. Horama nemůžu, to by mě stálo moc APček. Jej, Danánku! Mám tam totiž předtím ten tady nastavil další nesná, další prostě peril, takže jdem na to. Nebude to úplně jen tak. Co tady nastražilo na nás? Steal one equipped item. Tady na mě nastražil kočičího zloděje, ale já nejsem roh. Mám šanci se tomu vyhnout, jakým způsobem? Jo. Takže nám vysvětlou, jakým způsobem se můžeme vyhnout těmhle nesnázím, jak vlastně můžeme porazit tu nepřízeň osudu. Pearl rating 3, takže musíme mít 3. Aha, tak to je docela těžký. 3 shodující se symboly, aby jsme se vyhli efektu té karty. To je docela hardcore. Potřebujeme mít štít, měsíc a slunce. Já mám. Aha. Takže jestli si vzpomínáte, boje se dělají tak, že kolik máte bodů v meči, tolik máte kostek. Tady je to trošičku jiný, tady máte kostky v závislosti na tom, kolik máte těch pohárů. Takže já mám docela dost, 6 je dost. Vlastně to určuje jak karty, tak teďka momentálně kolik házíme kostek, když bojujeme proti Perilu. A tady to znamená, jo, aha, takže krysy v noci dostanou jednu kostku, když mají nějaký challenge v noci. Co je tohle z toho? Aha, takže tohle ten můj vyzbrojený kit mi dává jeden bonus. Jo, to je, aha, no nějako smrt, to je kostka v perilosti. Dobrý, takže házíme. Prostě jsem se řekla, že poslední, teda nedává smysl. Je hezky graficky ukázaný, jako, a stejně se mi to nepovedlo. Stejně mě pokradl, ne? Hodila jsem kostkou, jedna se mi podle mě nepovedla. Jo. Přesně tak, ukradl mě ten adventure kit, který jsem použila. Měl jsem tam obě. No, ale ono jste se šinul, zase tam byla ta... jak to nazvat? Prostě házení kostkama, taková zvláštní sekvence, kdy ani to nemůžete vnímat, ale prostě se vám zařazují, co vám padne, to se vám hnedka přiřadí, nepřiřadí, poslední zmizí a jedna se mi samozřejmě nepovedla, takže bych jsem byla opravdena. Smůla. Když se to učí, nic mám těch settlementů, tím zůstává zlata. A tady si tady můžu udělat buď... No, 40% to není nic moc. Riskuju, ale... Ale jo, jdeme na to. Můžeme dostat minera. Což by bylo fajn, kdybych dostal minera, takže... Ještě další companion. Jo! Tak... Minera je takový úžasný bůvolák, stojí 2 zlaťáky a když jsem v horách, tak získávám 1 zlaťák a bonus do štítu ještě navíc. Ale můžu se momentálně dovolit. OK, takže náhodou mi asi nedá mi kočka, už mi nepřidá, už mi nezaloží. Takže já zakončím tah. Král zase blbne. Sejmul takhle na dálku Tejna. Kusťák. Lightning strike spell. Proč by... A fakt všichni se diví, proč jako blbne ten král, protože proč by používal tenhle skill na prince vlčího klanu. Takže se musíme zpátky nahlásit, protože král se chová opravdu divně. Musí být opatrný. Už to nedává ani nám smysl. No, ale tohle by bylo další uzavření části pravidel této hry.
je to matoucí, fakt nechápou, co se děje. Mě čeká teďka králíček, králičice v podstatě, ale to se zase necháme na příště, protože všechny ty pravidla, aby se vám to neslovo dohromady. V dnešním díle jsme si vysvětlili vícero karty, bylo tam taky jednotlivý ty nesnáze, ty souboje, když je nějaká zkáza uvolená v podstatě na políčko, tak jak se s tím vypořádat. Výhodu měla samozřejmě, jak se jmenuje, Mercurio, protože tam se to odvíjí od těch čelis, takže pohálu. A příště se podíváme na králíka, ale pro dnešek by to bylo všechno. Já vám poděkuju za shlédnutí a zase příště.